Po delší době jsem dostavil zahradní domek, který jsem si přál a chtěl jsem, abych měl takovou trucovnu, no a teď řeším, co s podlahou. Domeček je vlastně takový recyklovaný z palet a se zateplených panelů starších, ty jsou na podlaze, no a teďka řeším teda, co na to za podlahu. Můžu tam dát samozřejmě OSBčko, protože není dokonale rovná ta podlaha, ale nechce se mi utrácet, protože bych stejně na to OSBčko zase musel dát lino nebo plovku. Takže jsem přemýšlel, s čím mám zkušenost, co by se mi sem hodilo. Asi 7 let v dílně mám podlahu Fortelok, to jsou tyhle ty čtverečky plastový, a říkal jsem si, že to bude ideální. Oni jsou vymyšlení na to, aby schovali třeba trošku odřenou betonovou podlahu, která práší nebo není dokonale rovná, takže jsem se rozhodl, že to dám sem, protože to je přesně to, co potřebuju. Ty podlahové čtverce položí skoro dítě, stačí na to palička, mají základní rozměr 50x50, ale vlastně díky zámkům 51,5 na 51,5, takže se to krásně i počítá. No a pokládka je poměrně jednoduchá. Vezmeme paličku, začneme pokládat od nejdelší stěny, je to. Na výběr máme z několika druhů barev, tady to jsou kolem mě položený, žlutá, modrá, červená a různý jiný odstíny. A máme několik povrchů, máme tam penízky, máme tam diamant nebo tam máme kůži, podle toho, co nám vyhovuje. Tenhle typ podlahy je zajímavý v tom, tak jak to mám zkušenost z té dílny, že neklouže, že je odolný, že má takový malý průduchy, takže i kdyby někde bylo na podlaze vlhko, tak se to krásně odvětrá. No a je samozřejmě životný a dokonce je od něj teplo. Je asi 7 mm silný, nebo ne asi 7 mm udává výrobce, takže je to opravdu kus materiálu. Samozřejmě to něco stojí, viděl jsem mraky diskuzí na Facebooku, je to drahý, dáme tam dlažbu, no ale ono je to lepší než dlažba. Když mi něco v té dílně spadne, tak na tomhle se to nerozkřísne. Dlažba klouže, tohle neklouže, dlažbu, když si neumím položit, stejně musím zaplatit, aby někdo položil, předtím to srovnal, pak to vyspároval, no a kdybych se náhodou chtěl stěhovat, no tak si to prostě rozeberu a můžu si to vzít sebou. Další výhoda těchto dlažeb je to, té plastové dlažby toho Forteloku, že v současné době ten výrobce dělá i potisky. To znamená, mám zamilovaný logo, značku, mám firmu, můžu si to klidně dát na podlahu. Tak veliký, jak potřebuji, z několika čtvercí můžu si udělat mozaiku, můžu si udělat vodící pruhy, když mám nějakou nebezpečnou zónu. Prostě je to taková hračkárna, moc se mi to líbí, takže jdeme pokládat. Jo, a ještě jedna věc, jako novinka jsou lišty a lemy, které vlastně nebyly, ty se frézují z celých těch dlaždic, hodí se do kobercových takových lišt, ohne se to a můžete krásně vytírat a neušpiníte si stěny. To, co budeme potřebovat za nářadí, je vlastně palička, to je ten základ. Na nějaký výřezy můžeme použít klidně ostrý řezák pravítko, takže to bude tužka metr úhelník. No a kdyby tam byly nějaké zatáčky, tak se buď můžeme zasnažit s tím řezákem, nebo si vzít vykružovací pilku. Není to žádný problém. Takže jdeme na to. Plochu máme položenou, byla to opravdu rychlovka, hračka, no a teďka si doložíme ty zbytky.
Potřebujeme pořádně změřit, jestli se nám ta stěna třeba nerozbíhá. Ono nic v podstatě není nikdy rovnoběžný, takže to změříme na začátku a na konci té dlaždice. Naneseme na dlaždici, kterou budeme řezat. A pozor, měříme to z hloubky toho zámku. To znamená, aby jsme to neměřili sem na kraj, ale až do hloubky, protože nám to bude zapadat přesně do toho protivýřezu. No, naklepneme a je podlaha položená. No a co potom? Potom se vrhneme na lišty. A jestliže jsme si tady naměřili 34 a předtím jsme to doměřovali do výkusu, no tak teď, aby to zapadalo do sebe, tak to samozřejmě bereme z plusový části zámku, naneseme si naměřených 34, to samý na druhou stranu, vezmeme ostrý řezák, pravítko a jdeme na to. Podlahu máme dokončenou, takže si ji olemujeme pomocí těchto šikovných lemovacích lišt. Zajímavý na tom je, že ta lišta je vlastně vyrobená z klasické té podlahové dlaždice, takže design je samozřejmě úplně stejný, napojuje se pomocí zámků, ale v jedné části 2 cm od kraje, když je to lišta široká 10 cm, tak je odfrézovaný proužek, že je tam síla 1,5 až 2 mm, který krásně pomůže v tom, když tu lištu chytíme ke zdi, že se takhle centiáka půl až 2 ohnou a volemujou nám ten kraj. To znamená, že to můžeme krásně vytírat, uklízet, udržovat, nebudeme mít poškozený stěny. No a aby to na té zdi drželo, tak je vlastně tady takový jednoduchý kobercový profil, ve kterém je vnitřní oboustranná páska, takže to namalujeme na zeď, 8,5 cm mi to tak vycházelo, přichytíme ji pomocí oboustranné pásky venkovní, nachytíme, nacvakneme a je hotovo. No a v rozích, aby nám to hezky pasovalo, tak tady je takový zahnutý růžek, tak ten si omalujeme a kleštičkama nebo řezákem to vezmeme na 45 stupňů, no a máme položeno. Takže jdeme na to. A v rohu se můžeme rozhodnout, jestli provedeme spoj na 45 stupňů, anebo takhle si vyřízneme ten růžek, který nám dosedá vlastně přímo na tu plochu.